Celý to bylo oplocený, prostě tam normálně byla zvěř. No. Tamhle vlastně je štět, konce. Tamhle by někde to mělo být vidět. Tamhle je Kladno. Tam jsou ty baráky. Jsou baráky, hodně Kladno. A Sněžka by měla být někde tak těmhle tím směrem. A tady je vidět taky, když jsme to právě tady. Tadyhle je Nové Jáchymo. Tamhle je vlastně ten hřeben.
jmenuje Královák a takhle vlevo tam to světlí, tam je konopusy. No, vlastně co tady vidíš, tak to je to je žebrák, tam je to kučí vrchová. A tam je jeden žebrák. Jo, a tam je takhle sám. Jo. Vidím. Tenhle je taky, to je ten šlubinec, že víš, to je bývalý výbor, jo?